Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Super Meat Boy. Že tohle je díl level 2.8. Druhá kapitola level 8. A jak vidíte, tak na první pohled si můžete všimnout, že je tady taková změna oproti normálním levelu. Že je všechno vidět jenom jenom obrysy nebo co. Nevím přesně proč. Asi jakoby ozvášnění. Jinak tady zase můžete vidět i tady tyhle ty monstra, kterých se nesmím dotknout, takže na to pozor. Tak, ono je to takové možná, ty obrysy jako to mají asi zkomplikovat nějak. No, takže, no, já nevím, jestli je to komplikovanější, ale je to jako trochu nezvyk, takže je potřeba nad tím možná. Chvilku to trvá, než si člověk zvykne, no, ale vlastně se nic nezměnilo. Nějak to neovlivňuje ty techniky a tak, takže no. A každopádně tady už je plno možností, které může člověk, jak to může člověk jako zkazit ten celý level, takže je potřeba opravdu už dávat pozor, no. A tady už mám dokonce dvě monstra na tom malém kousku. No a to vypadá to, že nic až tak náročného. Akorát je teda potřeba dávat pozor, aby člověk nespadl. Že musí dávat opravdu už. Musí se snažit dělat ty skoky co nejlíp, co může jako. Ale jak vidíte, tak to jako jde. Trošku komplikovanější level, ale pořád se to ještě dá. Ale každopádně se to zhoršuje, no. Takže uvidíme, co nás teda bude čekat v dalším levelu. Takže se příště uvidíme u levelu 2.9. Zatím čau.